Čaty sluníčka, já se jmenuji Verča a vítám vás u nového videa. Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit and the coffee ain't hit yet, damn ain't that great. I don't wanna go to work cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning all. And this is just the beginning, I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting. And I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams. Tak, já vás tady ještě jednou vítám na mém kanále Život podle Verči. Já teda se zajímám o zdravý životní styl, tak svůj podle sebe. Samozřejmě tady uvidíte spoustu z našeho života, protože to tak nějak s váma sdílíme to, co chceme a baví nás to, nebo mě. Respektive mám dva pejsky Kiru a Lokiho, kterého jste mohli vidět, byli jsme na procházce. No a já teďka si dodat konečně svaču, protože jste se měla svačinu, měla jsem takové rolky jabkové, takové ty sušené a byly výborné, ale jdu si udělat teďka na rychlovku jahodovo-banánový shake s proteinem, protože mám hrozný hlad. Pardon. A mám hrozný hlad a potřebuju se nějak zasytit, než půjdem vařit. Kvůli toho, abych potom neujídala nějaké blbosti, tak jdu na to. Jdu si dělat shake, mějme se ho spolu. Je to hrozně easy peasy. A ňamka. Dneska mám chuť si udělat ne úplně jako milkshake, ale protože já milkshakey moc nemusím, nebo takové ty mléčné shakey. Takže ten já úplně nemusím ty milkshakey, ale někdy na něho dostanu chuť, takže spíš mám i takové období, takže bych ho vyloženě jako nemusela. No ale teď jsem právě dostala chuť si udělat tady s tímhle tím proteinem a dám si do toho jenom vodu, takže i tak nám to udělá ten milkshake samozřejmě. No a já jsem koupila tady tenhle ten normální obyčejný Nutrient whey protein, vanilkový z... V Tesku jsem ho normálně koupila, měli tam čokoládový, vanilkový, měli tam ještě kukiskový a ještě myslím nějaký, ale ten si vůbec nepamatuju jak a bylo to za mě úplně super, že jsem ho tam sehnala, protože jsem mohla koupit ze stravenky a to mi dělalo úplně největší radost celého dne. No, jinak já ráda používám ještě Clear Protein, to je takový protein, který je vlastně do vody a je to jako kdybyste měli nějakou šťávu. Jo, takže to udělá spíš něco takového, ten protein, není to vůbec špatné, mám ho docela ráda, ale úplně ne samotný, já taky si ho právě dávám do těch shakeů, což je úplně super, ale pravda, někdy na to zapomenu, jak jsem říkala v minulém vlogu, protože jsem trubka a pokud to nemám na očích a dělám si ráno rychle shake nebo nějaký fresh, tak na to zapomenu. Právě, že ty jsou super do těch freshů dávat ty clear proteiny a tady tyhle ty jsou spíš do těch milkshakeů. No, jdem na to. Mám tady kousek starého chudáka banana a jdu si dát mražené jahody, tak jdem na to. Co mám ještě zbytek, protože je dobrý, mám ho ráda. A jsem si řekla, že ho dojím, ať se trošku prohřeju, protože mě sice zasytil ten shake, ale jsem hrozně zmrzla. Dneska fakt byla venku úplně totální kosa, na to, že tam bylo 7 stupňů, tak podle mě bylo pocitově tak jako snad 3. Jo, ještě studený vítr, fakt jsem úplně promrzla, to jsem byla oblečená jako normálně, nebyla jsem nějak jako málo nebo ani moc, právě, ale nevím, hruza. No, takže tak, jdu to sníst a uvažuji, co budu vařit.
protože tohle je v podstatě můj oběd. Já jsem totiž snídala pozdě a ještě jsem potom šla na procházku. Já jsem hrozně ráda, že aspoň můžu chodit na procházky, pokud teda nevíte, tak já mám pohnuté záda nějak. Nevím. Já ani popravdě nevím přesně úplně, co s tím mám. Jo, takže mám teď předepsané rehabky, půjdu v pátek dořešit. No a musím ještě potom na kontrolu k doktorce, k doktorům, no a budu věřit, že to bude brzo fit, takže nemůžu teď moc cvičit, bohužel. Takže tahle ta inspirace tady teď trošičku chybí a vázne. Ale samozřejmě uvažuju, že příští video budou oblíbenci, tak se můžete těšit, že bych vydávala každý měsíc vždycky oblíbence za ten daný měsíc, protože mám teďka jich pár, které jsem objevila a fakt je mám ráda, a ať už to je z dlouhodobého hlediska nebo z krátkodobého hlediska za ten měsíc, tak vám je chci předávat, protože si myslím, že to je super, to taky ráda právě sleduju, když někdo má něco, co může jakoby doporučit a je s tím fakt spokojený upřímně, anebo upřímně řekne, že to je na hovno, tak ještě tím líp. No, tak já to rychle ohřeju a uvažovala jsem, že buď udělám pizzu domácí, anebo udělám... Jo, známskou omáčku z kuřecích prs, já teda dělám všechno z kuřecích prs, já nepoužívám vepřové maso, protože mi nechutná osobně, jinak jako, jo, takhle, nepoužívám sice vepřové maso, ale na sekanou kupuju teda mleté vepřové a je, to zase mám ráda, moje mamka umí nejlepší sekanou na světě, takže to zase jako mi nevadí v tom vůbec, ale ještě možná v basových koulích, kdybych je udělala na způsob té sekany, by mi asi nevadily. Ale jinak mám ráda i mleté kuřecí maso a to mám nejradši, když se namelu prsa sama. Akorát to je takový proces, že mám starého robota nebo staršího. A to je takový proces jako fakt na delší dobu, takže na to musím mít náladu, abych si pomlela maso. Takže se klidně obejdu kolikrát, protože spíš než, že by se mi ani nechtělo, tak nemám úplně čas, i přesto, že jsem teď doma, což je ironie, jelikož já se snažím vždycky všechno stihnout za ten den. A tím, že mám dva pejsky, tak jsem ráda, že aspoň mám vycházky, i když 4 hodiny, a že aspoň stihnu s nima se jít projít, že oni mají to vyžití, protože se s nima můžu je zabavit doma, to se snažím samozřejmě, jak jen to jde, ale nemůžu si s nima úplně tak hrát, jako jsme si dřív třeba hrávali, protože mám huskyho vlčáka, jak jste viděli, a oni jsou opravdu takový dost živí i doma a chcou si hrát, tahat se a navíc, teda pardon, naštěstí oni umí i mezi sebou si dost pohrát, zahrát a vyřídit se navzájem, což je super, takže jsem ráda na jednu stranu, že mám dva. Někdy mi to dává dost zabrat, ty dvě ropuchy moje, ale jsou to lásky. Jo, jako upřímně je to jak s dětma, protože já vím, že nemám děti samozřejmě, ale jakoby taky musíte zabavit obě dvě, teď jedno má něco, druhé to chce, teď musíte jako, jo, je to jiné s těma psama, ty děti mi přijde, že vás aspoň trochu chápou, i když vás mají stejně na parku asi jak ti psy, jo, i když děti asi taky chápou, takže já si myslím, že to je hodně podobné, ale samozřejmě psa unavíte docela si myslím i rychle a usne. To dítě samozřejmě to tím není tak jednoduché, čím je starší, že jo. Ale tady v tom už jsou dospělí, jsem ráda aspoň, že tak. No, abych tak neumývala, tak jsem si uvařila ještě kafe. Teda uvařila jsem si bezkofeinové, protože já jsem závislá na kafe, jako na chutí kávy. Dobré. A ku podivu teda mám obyčejné kapsle z z Kauflandu, což teda jsem chtěla jenom vyzkoušet a musím teda říct, že mi chutnají a mi málo které kafe teda chutná, takže bezkofeinové kafičko, já jsem se právě chtěla na to zahřátí, ale jak jsem se tak dívala na ten Segedin v té ledničce, jsem uvažovala, co budu vařit, tak jsem si řekla, že teda tak vyhrál, ať se dojí. A já třeba uvařím jídlo a jsem, když mám ráda, samozřejmě nevařím nic, co mi nechutná, tak já jsem schopna to jíst 3 dny, 4, dokud to je, tak já jsem schopna to jíst. Takže úplně bez problému. Tak, když to mám tady ohřáté, jdu se napapat. Dám si k tomu teda kousek chlebíku, já teda jim musím jíst bezlepkově, takže já papám nejradši schar, já tomu teda říkám, je možné, že se tomu říká jinak. Já používám tady, já jim tady tenhle ten chleba, mám ho ráda. Domácí se mi nikdy nepovedl tak, aby prostě do schladnutí nebyl úplně tvrdý. Takže to já tady
neprovozuju pečení chleba úplně bezlepkového, ale samozřejmě pečení tady taky mám, ráda peču a ráda vařím hrozně, akorát někdy jsem fakt úplně grogy a ještě tím, že mám teďka ty záda a musím být v podstatě doma, tak jsem z toho taková dost vybitá, že jakmile mě to začne bolet, tak já třeba se snažím i přes bolest, když vím, že to není nějak jako nic akutního, že by mi to nějak ublížilo, ale chápete, někdy jdete přes nějakou sílu svoji, kterou už pomalu nemáte, tak jste potom úplně jako grogy, takže já jsem dneska úplně mrtvá už, ale chtěla jsem začít tenhle ten vlog, ať jsme spolu. Jdu jíst sluníčka, tak. To je prostě úplně nejlepší žrádlo. Sluníčka, jsem se rozhodla, že teda udělám pizzu. Jsem zmrzla úplně jak zmrzlina, já nevím, co mi je. To je hrozné, já se nemůžu zahřát. Ale mi to vůbec nedělalo problém nikdy. Tohle. Hrozné. No, čím jsem starší, tím mi větší zima. To je děs. Já jsem předtím mluvila normálně o menstruaci tady v minulém vlogu, myslím, nebo před minulém vlogu jsem o tom mluvila. A je to pravda, ono fakt jako jak člověk se hýbe, nebo se o sebe stará víc a byť už zhubne, nebo jenom prostě mi přijde, že i celkově, ať už se líp, jako kvalitněji stravuje, hýbe se pravidelně, tak potom to tělo je takové víc přizpůsobené, ne jakoby na tu bolest, ale přijde mi, že je to fakt lepší. A hlavně taky je to pravda, že mi taky vždycky bylo líp, ať už jsem zhubla, nebo když se vždycky více hýbu a hlavně i kvalitněji jím, tak to tělo jakoby potom líp pracuje, mi přijde celkově. No a já jsem teď měla hrozné bolesti, jako i z toho, že ty záda mám takové dokřapané, ale i z toho, že já to tak jednou za čas mám. Já třeba jednou za 3, za 4 měsíce mám takové období, že to mám fakt úplně hrozné, ale jinak se s tím jako dá, jo. Není to už takové, jak to bývalo dříve. To bylo fakt hrozné, než jsem zhubla, tak to bylo opravdu strašné. Takže jo, asi je to i tím, je to pravda. No a já si jdu dělat tu pizzu, mám hrozný hlad, jdu vám natočit ten recept, namluvím vám ho a je to trošičku zaživnější, no a doufám, že zítra bude čas na nějaký special recept, který tu dlouho nebyl, nebo ještě nebyl a hlavně jsem po nějaká grogy, ještě potřebuju zajít s Adelkou ven, máme Adusana ještě malou čivavu. Je to mamčina čivava, ale ona s náma nechodí na dlouhé procházky, protože ona tolik toho nenachodí už, ale i tak je strašně šikovná, ona je jako živel úplně. Jenom mám trošku strach, nemůžu chodit se všema třema najednou, ti jsou raubíři, ona je raubíř a radši si to vždycky tak nějak change dnu, ale jdu teda si udělat první jídlo a potom skočím ještě s Adusanem ven.
takhle já peču, jo. Celá špinavá. Pecka. Jdeme ven? Jdeme ven, musíme vysat. Z paničky tvojí náhradní tu padá všude mouka. Ano. Nehoj, cukrouško moje. Ano. No ty jsi cukrous? Jsi cukrous? Lokisan. Řekni, jsi cukrous? Dobře, tak teď nám to neřekne. Čau? Jsi cukrous? Jsi cukrous? A jsi cukrouška? Ty jsi cukrouška? Já jsem úplně domrtvená dneska. To si jsem nepočítala, to mi ruší moje plány. Já už jsem teda vzhůru. Dneska strašně mě bolí zada a nevím, co dneska budu dělat. Ale doufám. Lokinko, dobré? Musíš pomalu pít, pusinačku. Ty jsi taky pořádko, truhliček malý. Patrně musíš, nemůžeš tak hltat tu vodu. Lidi to máš celou noc. Ty vždycky na poslední dobrou se napít, že? Tak pardon, tady kulturní vložka s mým hafanem. U nás všichni spí, ale on totiž hltá hrozně vodu. S jídlem to není takové, to nějak se naučil, díky bohu za ty dary, ale s tou vodou, on vždycky jako kdyby šel na poslední dobrou se napít a teď úplně se zahlkne, pro boha, mám z toho úplně vždycky truhlík. Ale já si půjdu dělat skincare, půjdu si všechno doladit. Ale teď si udělám smutíčko, dám si kafe a potom tak nějak pomalu to rozjedem po ránu. Jenom jsem to asi přehnala. Vidíte, ani na tu procházku nemůžete jít do hajzlu. Jsem nasraná úplně, ale hrozně. A tady s váma sdílím ne proto, že si stěžuju, jo, jaká jsou horší věci. Horší, lidi řeší horší a důležitější věci pro ně, ale prostě spíš z toho důvodu, že fakt dávajte na sebe bacha. Hej, já jsem špatně potáhla prostě jenom blbou láhev v práci a teď jako mám následky už druhý měsíc. Já jsem si myslela, že to bude jako jenom nějaká, že jsem si něco natáhla, že to bude dobré, jako jo, jsem měla trošky na uvolnění a tak, jako že to přejde. Já jsem měla vyhlou krční páteř a byla jsem, no s tím jsem byla taky dlouho, to je pravda. Spadla na lyžaku kdysi, na snowboardu, no to byla sranda. No nebylo, naštěstí až poslední den, ale no je to hrozné. Mě to tahá z beder, úplně do kyčlí, mi to střílí do kolena levého a pod levou lopatku, takže to mám něco, přitom to mám vyhle na pravé straně, takže mi to takhle celé, to se bude tak hezky zapadne, abych se nenudila. No, tak, budem vařit. Budem dneska vařit. A budem dělat nějaké recepty si uděláme, ne? No, takže tak tohle bude blok plný receptů. No, dáme si ještě jeden takový nějaký kecací. Ať tu nemáme úplně zahlcené receptama, zase to taky není dobré, všeho moc. Všeho málo. No, ale bude takový odpočinkový vlog, každopádně se dneska půjdeme projít jenom nějak na manči procházku, protože si myslím, že to tahání těch dvou raupířů taky není úplně nejlepší, takže nebudu moc asi každý den, jak jsem si to plánovala v Lahově. No ale ještě musím dneska něco zařídit a potom mám ještě, uvidíme si, nepůjdu nakonec za kamarádkou, že by potřeba pohlídat na chvilku malého. Takže uvidíme, jestli nepůjdu na chvíličku k ním dopoledne, takže to pestré bude, ale uvidíme, to ještě všechno doladíme. Takže já teď si udělat smutičko kafe, naliju do sebe tak litr vody, hroznou žízeň a potom si dáme skincare a dáme si nějakou dobrou snídaní.
jako nevím jak vy, ale když mi spadne pytel, tak si ho teda pozbírám, což je teda totálně jako grckol toto. Nevím jak vy, ale když se mi roztrhne pytel, mi vypadnou koule. Pane bože. No to jim chybí ve vlogu, holkám. Tady ty tvoje promluvy, lasko. Ano, to víš, že jo. A kamošovi se to stalo, on se nabodl na háček a vypadlo mu vadle. No, tak bacha, jo, nelezte přes ostatné na teploty. Máme to sluníčka, u dalšího klipu vás vítám. Já teda jedu teďka řešit drehabky, skočila jsem teda Davidovi jenom pro snídaní do Lidlu, ať má, a do práce jenom svačinu, protože on to moc nestíhá předtím, než jede do roboty. A já jsem potřebovala auto, protože mě hrozně bolí záda a ještě do toho prší. Já jsem si říkala, no tak dneska teda si vemu autíčko na tu krátkou cestu. Ale řekla jsem si, že tenhle ten vlog dotočím o víkendu, aby vyšel v pondělí, a že vám natočím, zkusím dneska ještě ten haul natočit, aby dneska video samozřejmě nějaké vyšlo, to je jako podstatné. No, já jsem byla úplně dobitá, já jsem včera byla u kamarádky, byla jsem vlastně u ní, jak má malého, a vlastně jsme se aspoň dali kavčo, trošku jsme spočli, pokecali. A já jsem akorát jim donesla nějakou ňamku, byla jsem v obchodě, koupila jsem nějaké dobrutky pro malého a nějaké zdravější čipsy jsem jí donesla, má nějakou chrumku. No a tak jsme pokecali, já jsem před čestou šla domů, no a potom už jsem jenom odpočívala a čekala jsem na Rajdu, až přijede z práce, dali jsme si nakonec na večeři hranolky. A já jsem si dala slide hermelínem, já si kupuju prezident Lineu, když je v akci nejlépe, protože on je fakt drahej a to jako je prostě úplně hrozné. On má totiž jenom 12 gramů tuku a mi to pěkně vleze do tabulek a není tak kalorický, jako třeba ta nízkotučná níva, i když má 30%, tak i přesto má pořád méně než normální níva a chutná skvěle. Tak to z někdy bych dělala reklamu na Nivu, hej, že? Úplně tady. Paraduchen. No tak, i přesto je hodně kalorická ta Niva a ta pizza, co vlastně jste viděli v minulém vlogu na večeři, tak ta měla 750 kalorií, protože jsem tam měla celou Nivu, měla jsem tam skoro 10 deka šunky, měla jsem tam vlastně těsto, to bylo tež 10 deka skoro mouky bezlepkové, ještě vlastně a jsem tam dávala hermelín, jo, a ještě kečup jsem tam dávala na poli, ten je úplně nejlepší, jak jste to viděli. A určitě koukněte, ta pizza je výborná, to je úplně topíček, máte ji za chvilku hotovou, s těstem se strašně dobře pracuje. No a za mě to. No a právě, že mi chybělo hodně v tabulkách i bílkovin, i tuky, a já jsem přes ten den jako jedla, ale spíš jsem si udělala právě shake nebo něco a ještě mi chybělo, a teď nejhorší je vymyslet něco, co, čím nebudete úplně předspaní, abyste to jako dohnali, zase nechci ty tabulky nechovat jenom tak, a měla jsem docela velký výdej ten den, tak jsem si říkala, že jako mi, třeba když mi tam lítá 200 kalorií, tak to tolik neřeším, když třeba nemám takový výdej, jo, ale když jako mi tam chybí fakt jako 800 nebo 900 kalorií, tak je to hodně. A to nebylo zas tak pozdě, ono jenom to tak jako vyšlo, protože jsem stávala pozdě a potom se to tak jako vytáhne, znáte to, něco děláte, někam jdete a najednou je jako 8 večer nebo 6 večer a říkáte si, ty vole, jsem ještě neměla večů a ještě musím si dát nějakou skincare a aspoň se okupat. Takže taková sranda. No a já teď teda jedu dořešit ty rehabky, protože jsem tam byla a paní mi říkala, že ať se stavím za chvilku, že paní se musela odběhnout. Tak jsem říkala, jasně, tak v pohodě, jako zajedu aspoň do toho obchodu a potom jedu domů. A potom vlastně pojedu asi s mamčou na nákup a říkala jsem si, že bych právě ještě bych chtěla za kamoškou se stavit. Dneska prší, ale chtěla bych za ní aspoň na kafičko, ať není sama doma s malým. Tak, snad mi to vyjde. Tak vám možná dneska něco natočím ještě, potom večer do tohohle vlogu, co vyjde v pondělí teda. Ale hlavně se budu snažit dneska udělat ten haul. Myslím si, že to není až na tak dlouho, ale myslím si, že to fakt vystačí na jeden vlog samostatný, protože to je tam toho docela hodně, ten Shein haul. A docela jsem
to zutratila. Ale ne zas tak šíleně, jako úplně nějak bez hlavy. Já mám tam nějaké darečky a nějaké drobnostky i blbostky a ještě i právě něco pro sebe, tak se na to společně koukneme a uvidíme, jaké to je. Sluníčka, tak vítám vás u dalšího klipu. Mně se dneska, už je teda sobota, podařilo ještě si nabarvit vlasy ráno, protože už jsem to měla fakt hrozně odrostlé a vyzkoušela jsem ty nové řasy, které jste mohli vidět v holu. Tak jasně, moje lepařské umění není úplně nejvíc dokonalé samozřejmě. Ale lepší jak nic, ale přijde mi, že jsou jako pěkné, tady to se mi oko podařilo lépe nalepit, já jsem si koupila takové právě jenom vyspy, se tomu říká snad, já ani nevím, vidíte to pašuro. No, ale jako jsou dobré, fajné, je to hlavně rychle nalepené, to je úplně rychlovka, ale trošičku jsem se píchla do okem lepidlem, řasou s lepidlem, takže mě to oko úplně bolí, ale ještě vidím, tak je to dobrý. No a vyražíme. Díka. Na semaforu odbočte doleva na 17. listopadu. Tady mě bere do kina na randíčko, vymyšlel on, protože s těma zadama bohužel nemůžeme nic. Chtěli jsme bowling, chtěli jsme na bazén a tak. A minule, když jsme byli na wellnessu, tak z toho horka a tepla mě ty zada úplně rozbolely extrémně moc. Když jsem si na jednu stranu říkala, že to možná bude lepší, tak bohužel nebylo. Vidíte, jak mám zavřené to oko. Vidíte, jak mám přivřené to oko tady. Super, vypadám jako Pako. Super, nestihl jsem zelenou. Nevadí. Máme čas. A na co jedeme, lásko, do kina? Jedeme na Aquamena 2. Chtěli jsme teda se podívat i na Madame Web, ale prý to není dobré, jako si chtěl jsem dvojí, že jedno je dobré, druhé, že ne. Tak jsme šli na Aquamena. No, tak prý ani jedno není dobré, ale mně se vždycky líbí filmy, které mají nízké hodnocení, takže... Co vám na to mám říct? No... Tak my vyražíme. A já jsem ráda, že jsem stihla včera ten haul vydat. Ten haul, Shein haul. Líbil se vám, takže jsem za to ráda. No a samozřejmě musím tam ty linky naházet, protože jsem je tam dala a mi se to neuložilo. Takže tam bohužel nejsou ty linky dané, takže já to dneska napravím večer, odepíšu vám na všechny komentáře. Tak si to jdem ale teďka užít, něco vám samozřejmě natočím a ještě si vezmu i nějaké dobré hamko domů. Dneska máme neděli, včera jsme měli randíčko, dali jsme si zdaj do večer vínko, no a tak nějak jsme si to užili ten den společný, tak vidíte, já jsem si tady tak nějak vzala tady tu mašličku, jsem si vzala k tomu bílý kabát, ať to vypadá tak nějak pěkně, ale taková krémová spíš a ten k tomu kabátu se to úplně hodí a je to hrozně krásné, takže to píček do těch černých vlasů úplně si myslím, že top. No a my jsme si teda večer dali ještě jídlo, já jsem si koupila Kung Pao a Dajda měl KFCčko jenom, no a tak jsme si jako užili společný večer a nic takového už jsme nedělali. No a teďka vlastně jedu s mamčou do kina, Dajda nás pozval na MDŽ, ať si zajdem a jelikož jsme si říkali, chtěli jsme vidět jeden film a už je v kině, tak už si to vyberem teďka. Takže dneska zase kino, mám takové randíčka včera s Dajdou, dneska s mamčou. Tak to a ještě možná skočíme do obchodu, tak jenom si ukážem pak něco, nějaké drobnosti, co tam seženu. Padl mi nehet ráno, jsem se na něho totiž včera lehla a už je potřebuju taky jako spravit zase trošičku, takže bych si mohla taky udělat nehty a hlavně nějakou tu self-care bychom si dneska mohli udělat. No, já vypadám nádherně, ale vyražíme. Jo, a my jsme včera byli na Aquamenovi, jsem chtěla říct, na té dvojce.
A za mě teda jako super. Bylo to trošku, některé scény zbytečně zdlouhavé, a to někdy v těch filmech bohužel je. No, ale mi se to líbilo, já mám ráda. Na, jako, i když je to DC komiks, tak i, jako, mám to ráda, ty filmy jsou podle mě docela dobře natočené. A mě to teda bavilo osobně, ale dneska jdem na Matka v trapu, se to jmenuje český film s Hřebičkovou. Tak uvidíme, jaké to bude, a dám vám tady recenzi. Takže... Balíme. Já vám přeju krásné ráno, sluníčka. Už si dám smutíčko. Má nejoblíbenější, takže mrkev, pomeranč, jabko. Chtěla jsem vyzkoušet ještě novou variantu od Myšky, co mi psala, s bananem, ale nemohla jsem nikdy sehnat banan v akci, jo, takže až ho seženu, tak ho vyzkouším a řeknu vám, jaké to je. Ale bude to chutná jako dětský kubík, takže myslím si, že asi jo, protože tam ten banan tomu dá takovou hodně sladkost, to si myslím, že by bylo fakt jako dobré. A bohužel ho nemám doma, no. Já jsem mi nechtěla kupovat za 45 korun kilo banánu, jako sorry, ale vydržím to bez nich. No, já jsem se s vámi jenom rozloučit, včerejší film byl super. Byl teda český s Hřebičkovou, hrála tam i Vlasáková, jestli je znáte. No a jmenovalo se to Matka v trapu. Přijde mi, že jsou teda, samozřejmě jsou i lepší české filmy, ale bylo to zase o něčem jiném trošku. Nebyla to až taková komedie, ale i tak to bylo jako fajn. Mně se teda líbilo, mojí mamce se to líbilo hrozně moc, takže to byla nadšená, takže jsem ráda. My jsme to dostali vlastně na MDŽ od přítele mojeho, že si máme zajít do kina, kdy chceme, takže jsme to vybrali hnedka. I když MDŽ teprve bude, protože jsme měli obě dvě volno, nebo mamča hlavě měla volno, a tak jsme toho využili. No, já se s vámi ale chci rozloučit a moc vám poděkovat za zhlédnutí tohle videa, takže se vám video líbilo. Já ještě mám za hodně práce, mám dneska rehabky, mám dneska ještě návštěvu, ještě potřebuji jít na procházku s pejskama, protože se cítím trošičku líp, co se týče zad. A tak toho chci využít, než mě zase budou bolet, protože někdy to je lepší, někdy horší, znáte to, jednou nahoře, jednou dole. No a právě toho chci využít a zneužít, že mi je lépe, i když uvidíme po těch rehabkách, jaké to dneska bude. Mám elektro jenom tenhle měsíc a příští měsíc cvičení. Já jsem ráda, že mě nějaký doktor nebo nějaká paní doktorka mi ukáže cviky, které můžu cvičit, takže se budu moct aspoň hýbat a mělo by to nějak pomoct podle toho, co mám napsaného, jak uvidíme. No, ale já vám teda moc krát děkuju za zhlédnutí. Jdu ještě vám odepsat na všechny komentáře, na všechny reakce, na všechny zprávy. Jste strašně moc zlatí a já si toho úplně vážím, takže jsem šťastná, jenom fakt někdy vůbec nestíhám, ještě o víkendu se snažím být taky s rodinou, což jako dá celá zabrat někdy, znáte to, ať všechno stihnete, jak chcete. No, ale nezapomeňte na like, na odběr a uvidíme se zase příště. Oh.